Začíná nová sezóna, rozjíždí se turnaje a mě by zajímalo přece jenom trošku zabilancovat na tou loňskou. Tak když se řekne highlight roku 2023, co ti přijde na mysl? Určitě highlight pro mě byla Paříž a moje první finále Grand Slamu. Celkově ty 3 týdny, co jsme tam byli. Highlight přesně z toho turnaje bych asi nevypíchla, protože fakt to bylo to dlouhý, bylo to únavný. Byli jsme všichni šťastní, potom zase trošku smutní, bylo tam strašně moc emocí a měla jsem tam vlastně i rodiče, takže to bylo takový speciální a asi tu Paříž bych vypíchla jako highlight. Na kdy to rodiče dorazili, protože já si sama pamatuju svoje úspěšné tažení Roland Garros a naši dorazili až na finále, tak, což je vždycky takový extra jako tlak, když přijede vlastně ta rodina se podívá až na ten nejlepší zápas. Tak kdy to začali brát tak vážně, že dorazili? Na první kolo. Už? Na první kolo měli vlastně letenku na pondělí. Hezky. A já jsem si myslela, že Paříž začíná v pondělí, ale já měla první zápas už v neděli. Ano. Takže jsme měnili letenky tím, že jsem vlastně v prvním kole měla Sakari, tak to bylo takový, kdyby náhodou se to nepodařilo, tak aby mě viděli hrát, takže tam vlastně byly celý 2 týdny. S tím, že si připravovala rodinu už na první kolo, se poutá trošičku to, co mě na tom zajímá, a to vlastně, jak moc si očekávala úspěch na pařížský Antuce. Ty jako trávařka a betonářka. Říkala bych si trávařka úplně, i když to slýchávám. Očekávání jsem neměla žádný. Ale vlastně týden předtím se hrál Řím a už jsem cítila, že mi to na té Antuce jde, že se cítím dobře, že jsem tam chytla rytmus a říkala jsem si, že můžu zahrát dobrý výsledek, ale neměla jsem popravdě, jestli bych vypadla v prvním, v druhém kole, neměla jsem o to žádné očekávání, ale potom v průběhu turnaje jsem cítila, jak se zápas od zápasu zlepšuju a vlastně si to užívám. Vlastně jsem mi našla tu hru na té Antuce a dopadlo to skoro nejlíp, jak mohlo. No, skoro jak nejlíp mohlo, říkáš správně, protože tam ten break nahoru ve 3. setě asi hodně zabolel. Nicméně ty si vlastně tak jako ve finále zkusila to, co si odvrátila v semifinále, protože prohrávat 5-2 ve 3. minus matchball se Sabalenkou, jako to musel být zvrat, jak moc tě to jako vlastně překvapilo, že najednou jsi se po tom zápase objevila v šatně a říkáš, aha, tak jako vážně, tohle se vážně stalo, já budu ve finále. No, to se moc nestává, tady tyhle zápasy. A kort ještě na tak vysokým jako levelu. A v semifinále a se Sabalenkou, přesně. To bylo tak strašně rychlý, že fakt to bylo vlastně 2-5, já jsem servírovala ten minus matchball. Ale nějak, jako určitě to i sama znáš, nějak úplně nepřemýšlíš ten moment, furt vlastně on to, nakonec to byl jenom jeden break. Takže jsem věděla, že se mi to může ještě podařit a že trošku přiriskuju a vím, že vlastně jsem i přiriskovala za toho 3-5, kdy servírovala, hned jsem úplně si dokážu živě vybavit, jak jsem první míč prostě zahrála forehand winner return po lajně. Vlastně jsem si říkala, tyjo, To bylo dobrý a cítila jsem, že ona potom trošku znervózněla, hodně mi pomohla a pak hodně znervózněla, já jsem se uvolnila a v tom tenise, jakmile jedna povolí tady na tomhle levelu, tak druhá ucítí šanci, já jsem to vycítila a bylo to pak strašně rychlý a to byl šílený zápas, strašně dlouhý, vyčerpávající, byl to nádherný zápas pro mě. Ty vzpomínáš na úplně konkrétní skóre, úplně konkrétní jako herní situaci. Jseš mezi těma tenistkama, který si tohle všechno hodně pamatujou? Ne, opravdu ani moc ne. Ale dívala jsem se tady na tyhle zápasy, jsem se potom dívala zpětně, takže proto si to vybavuju. A třeba tady ten konkrétně jeden forehand si vybavuju úplně. Ale moc nejsem. Takže kdybych ti řekla, co se špatně nebo dobře událo zase naopak v semifinále US Open. Jo, to se nepamatuju. Roku, tak to na to koukat nebudem. Ne, samozřejmě. Jo, tak já už semifinále US Open popravdě jsem se potýkala se zraněním, takže to byl takový těžký zápas z více
z více stran. Uh-huh. Máš za sebou čtvrtfinále Wimbledonu, ty máš za sebou vůbec celkově úžasný úspěchy na těch Grand Slamech, což je obrovská výhoda, že jsi schopna na těch největších turnajích předvádět tvůj nejlepší tenis. 2019, 2021 čtvrtfinále Wimbledonu, loni tedy finále Roland Garros, semifinále US Openu, než to všechno vyjmenuju. Tak se mi nabízí otázka, máš teda oblíbený povrch? Nemám oblíbený povrch. Ráda hraju upřednostně určitě tvrdý a rychlejší povrchy, ale tím vlastně, že se to na té Antuce minulý rok tak odehrálo, jak se to odehrálo, tak nemám vyloženě oblíbený povrch. My tě na Kanál Plus Sport budeme sledovat samozřejmě po celou sezonu a fanoušci budou vnímat vlastně ty změny povrchů, časových pásem, to všechno na to tělo má vliv. Máš nějakou zkušenost třeba, na kterém povrchu si musíš ještě víc dávat pozor na ty zranění, že třeba většinou mně se stávalo, že jsem měla prostě po antuce tohle zranění, po travnatý sezóně tohle, po betonu mě tahlo tohle, tak máš to třeba jakoby spojený i s tím, anebo je to čistě na tom, že tvoje tělo má určitý části, na který trpí chronicky? Myslím si, že je to tak trošku i z toho. Mm-hmm. Vždycky se snažíme na ten specifický povrch připravit, protože, jak jsi zmiňovala, na trávu jsou nízké odskoky, takže spíš se zaměřujeme na, že cvičím v nižších pozicích, antuka zase skluzy, takže přitahovače a tak dále. Takže snažíme se specificky připravit na každý z těch turnajů, na každý z těch povrchů. Mm-hmm. Ale někdy prostě fakt ty turnaje jsou třeba týdenní a když se ti daří a jdeš do finále, tak každý den hraješ klidně i třeba 3-hodinový zápas a to je fakt nápor na to tělo. Hmm. A zase asi tak skvěle na tom fyzicky nejsem, aby to vždycky vydrželo a proto si myslím, že párkrát tam celkový zádrhely. Pár zádrhelů bylo. Co se vlastně událo v té sezóně 2022? Kdy jsi prakticky skoro úplně vypadla ze světového tenisu, propadla jsi se na žebříčku do 300. Jo. Teď jsi samozřejmě zpátky, dokonce v top 10, ale co bylo tím největším zraněním vlastně teda té tvé kariéry, že tě to stoplo skoro na celou sezónu? Největší zranění bylo určitě vlastně, že jsem měla zranění zad, plotinku, a to bylo fakt, že jsem úplně nevěděla, co z toho bude, protože vlastně, jak se mi to stalo, tak jsem nebyla schopná ani chodit. Jsem ležela, je to fakt vlastně nervo. Až takhle. Takže to bylo takové zranění, že jsem úplně nevěděla. Nebylo to nic svalového, takže najednou to nechce to jenom čas. Ale hodně jsem cvičila a to mě vlastně nejvíc asi zastavilo, bych řekla, protože to bylo vlastně půl roku, 3-4 měsíce, půl roku. A pak se taky nějak, vlastně začala jsem ten rok, já si teď úplně nevybavuju, jestli to bylo 22, ale asi jo, když jsem začala hrát vlastně od Indiana Wells. A pak se to tak různě nabalovalo, no. To tělo je slabší, dlouho jsem nehrála ten tenis, hned se mi zadařilo v tom Miami, po půl roce jsem odehrála dvě kola, ale ve 40 stupních hrála jsem vlastně v odpoledních hodinách brzkých a zase to tělo si to řeklo tu pauzu někde jinde. No. Spoustu českých tenistek se musí i na tyhle ty podmínky dost adaptovat, když se vracíš po půl roce do toho zápasového koloběhu. Začneš v Miami, což jako za mě teda jeden z nejhorších, nejtěžších fyzicky turnajů, tak tohle nemáš problém. Ta kondice tam v tom těle je. Nebyla úplně, ale spíš ten chtíč a už jsem fakt chtěla, už mi chybělo strašně soutěžit a hrát. Jsme neměli ani úplně v plánu, že začnu v Miami, ale chtěli jsme do tepla, připravovala jsem se a potom jsme si řekli, OK, tak to zkusím a nakonec to vlastně byl docela fajn turnaj. Jak moc se ti tam objevila v hlavě ta myšlenka, jako ta pochybnost, jestli to jako ještě vlastně někdy půjde? Na tom turnaji nebo ne, při tom celkově zranění? V té pauze. Když prostě tě odrovná takovýhle zranění, že se skoro nezvedneš, tak přece tam musí přijít takový to, Bůh ví, jestli budu tenistka.
No na začátku, popravdě, já jsem teda objela asi 10 doktorů a prvních 7 mi řeklo operace, možná už nebudeš hrát tenis, takže jsem právě objížděla dál a hledala jsem toho doktora, který mi řekne, budeš ale hrát není to tak hrozný. Kde jsi ho našla? Aby to, našla jsem ho na Valtrovce, kde se víc věnují sportovcům. A potom už to bylo jenom práce, cvičení. Bylo to, nespomínám na to období úplně ráda. A měla jsem tam dost pochybností, že tyjo, možná už fakt si nezahraju ten tenis. Ale dělala jsem všechno pro to, abych se vrátila a povedlo se mi to, takže díky bohu za to. Součástí týmu takovýhle top tenistky, jako seš, je samozřejmě i tým lidí, co se stará o tu mimo tenisovou aktivitu. O marketing, o tvoje reklamy, sponzory, jak se vyjadřuješ, jak vlastně jak funguješ, jak často se vyskytuješ v médiích. Tak jak moc je tato stránka, budeme jí říkat teda marketing, tak jak moc je to pro tebe důležitý? Jak moc si uvědomuješ, že to je v dnešní době pro tenistku důležitý se o to starat? Já to popravdě moc neřeším. Asi bych mohla víc. Ale vím, že to důležitý je a vlastně koncem minulého roku, zase všechno je koncem minulého roku, jsme spolu s manažerem tak trošku kolem začali stavět ten tým a se to i teďka, tady sedím a nehýbu se, mám přesně daný. Ale to se klidně se mnou pohybuj. Já si dělám srandu. A cítím, že je to fajn vlastně mít kolem sebe lidi, kteří mi pomůžou s těma věcma, kterými já úplně nepropadám a tady ty sociální média a tak dále. Myslím, že je super mít tým i tady z téhle stránky. Na sociálních sítích, konkrétně teda teď hodně frčí Instagram, řekla bych, tak tam se o to dokážeš starat sama nebo ti tam někdo zaskakuje? Tak... Přiznej! sama, ale musím mě k tomu vždycky někdo trošku dotlačit, jako už tam něco dej, už 3 měsíce už nedává žádný příspěvek. Takže trošku mě musí v tomhle někdo vždycky popostrčit. A není to naopak jako vlastně výhoda, protože se třeba trošičku odprostíš od nějakého feedbacku, který tam dostáváš, od komentářů, zpráv, k tomu ty se dostaneš, anebo ti to někdo filtruje? Dostanu. Jak moc to teda vnímáš, že je to třeba negativní? Moc ne. Samozřejmě jako některé zprávy si přečtu, ale je mi to jedno, opravdě. Není to, úplně se mě to nějak nedotýká. To je super, to je jedině dobře, protože teď vidíme ve světě, v tenisovém světě, strašný dopad toho, jak ty holky to prožívají a do jakých stavů a depresí a úzkostí se dostávají. A podle mě na to má ten vlastně svět sociálních sítí ohromný vliv. Když se takhle potkáváte s těma holkama v šatnách, na turnajích, mluvíte někdy o tomhle? Že jako, tyjo, hele, tohle nedávám, nebo... tohle mi jako nedělá dobře. Já vím o určitých holkách, že třeba hodně vnímají ty negativní zprávy, takže o tom se třeba občas bavíme, ale jinak, že bychom úplně rozebírali konkrétně nemůžu říct. A tak samozřejmě pro mě ono taky je to takový hloupý říct, ale když se člověku daří, tak vlastně ani tolik těch negativních zpráv není, takže ono se to většinou poznáš potom fakt, že je to všechno nahoru a dolů, tak když je člověk dole, ještě mu někdo nakládá, tak věřím, že to není příjemný, ale nedá se to ovládat a proto já třeba, když to nemůžu ovládat, tak to neřeším. Já jsem teda zažila jednu takovou negativní, když jsem se dostala nejdál ve své kariéře v singlu, tak mě napsali na US Open, když jsem porazila Kirilenko, že doufaj, že mě ráno přijede autobus na. Takže není to jenom, když se nedaří. No. Ale to bylo evidentně, že jsem schodila ten tiket. Nicméně, a já se nedivím, já to taky nečekala. Zpátky k tobě. Ty vlastně se právě díky těmhle těm médiím a marketingu a lidem, kteří se o tebe starají, samozřejmě dostáváš do hledáčku spousty sponzorů a spoluprací, ale dlouhodobě seš ambasadorkou Adidasu, což je mi blízký. A když jsme se potkali poprvé na túře, tak jsme spolu o Adidasu párkrát mluvili. Tak jak vlastně tě baví ta vlastně pozice, kdy řešíš své oblečení, kdy
neříkám, si úplně vybíráš, nevím, jak moc si vlastně vybíráš kolekce, třeba v kterých hraješ? Tak teď je to zase pro mě trošku jiný, protože třeba ty dva roky zpátky, když se mi úplně nedařilo a zase je to prostě tak, když se člověku nedaří, tak o něj ten zájem takový tak velký není. Ale teď jsem se dostala do toho, že i fotím na nový kolekce, takže můžu si vybrat, co se mi líbí. Ono samozřejmě je limitovaný počet těch kolekcí. A celkově já mám Adidas jako značku ráda. Vždycky to pro mě bylo takový jako buď Nike nebo Adidas, že to jsou ty největší brandy. A to, že můžu zastupovat Adidas, je pro mě prestižní. Já jsem za to ráda, že můžu vlastně celosvětově zastupovat. Když říkáš dva roky zpátky, když se mi nedařilo, jak to bylo jiný? Bylo to hodně jiný právě i v tom, kolik třeba sponzorů dalo ruce pryč? A nebo můžeš říct, že většina těch tvých partnerů u tebe zůstala i v té době, kdy to fakt jako nevypadalo úplně nadějně? Většina dávala bohužel ruce pryč, ale zase si to neberu úplně osobně, protože je to prostě biznis a chápu to. Bylo by to určitě hezký a já bych si toho vážila, kdyby ty lidi zůstali. Já jsem taková, že se hodně tady těch věcí, že se upnu a nerada ani jako měním věci a tým a tohle všechno dokola. Ale je to prostě biznis konec konců a já jsem nehrála dobře, neměla jsem výsledky. Vlastně jsem ani skoro nehrála, takže jsem nebyla na očích a spíš dávali ruce pryč. Ten tým zůstal jakoby tvůj, takže na tebe čekal? Čekal na mě. Měla jsem kolem sebe fakt super lidi. Vlastně, když to řeknu, nechtěli po mě ani takový pálky, jaký by jsem normálně platila tím, že jsem nehrála, ale na druhou stranu, já jsem byla jejich zaměstnavatel a platila jsem to furt i já, když jsem nehrála. Jak vnímáš vůbec tohleto, když řekneš o svém trenérovi, který vlastně by nad tebou měl držet ten bič, že ty jsi jeho zaměstnavatel? To je hrozně paradoxní vztah. Je to specifický. A tak já to jsem to tak řekla, ale neberu to tak samozřejmě. A s trenérem se navzájem, se všema i v minulosti jsme se respektovali. A myslím si, že je to hlavně o tom, že já respektuji jeho jako mýho trenéra, i když ho platím, že jsem vlastně já ten šéf, ale je to tak, je to oboustranně. Když jsme u těch lidí, kteří s tebou cestují, tak jedna věc, která s tebou taky občas cestuje, je tvoje kytara. Je to tak? Jak často si ji vemeš na turnaj? Moc často ne, popravdě moc často ne. Tady na ty evropské, když jedeme autem, tak je to v pohodě, ale že by jsem si ji brala do letadla, to úplně ne, ale stalo se vlastně minulý rok na Wimbledonu, třeba v baráku tam byla kytara nebo někde, že se naskytne ta možnost si tam půjčit, tak občas na takový trošku vypnutí. I to máme. Ty pocházíš z fotbalové rodiny, brácha fotbal, táta fotbal, tak kde se vzal ten umělecký duch? Tak to vůbec nevím. Ani nevím, jestli je to umělecký duch, ale Nadšení, baví mě to, je takový hobby. U nás vlastně nikdo nehraje na žádný nástroj. Nevím, asi tak jenom to tak zešlo u mě. No tak pověs nám, koho posloucháš teď aktuálně? Koho teď poslouchám? To je otázka. Jsi mainstreamová, rocková, popová. Já poslouchám každý týden něco jiného. Mm-hmm. Podle toho, jak vstanu, tak něco poslouchám. Od roku po blues a jazz jsem tam i popík, takže fakt to střídám hodně. A jak moc se věnuješ teda nějakému skládání nebo hraní jako takovému? Nevěnuju, úplně se tomu nevěnuju, ale někdy po večerech, když si vezmu kytaru, chytnu slinu, tak si něco napíšu, zahraju, ale je to spíš na takový jako uvolnění, sranda, úplně se tím nějak nepublikuju radši. Ty jsi v jednom rozhovoru, a teď samozřejmě se budeš smát, protože jsme se o tom bavili před rozhovorem, prozradila, že kdyby jsi mohla vybrat, jestli Roger Federer v příštím životě, ne teď, anebo Taylor Swift, tak bys brala Taylor Swift. Vážně? Vážně. Vážně? Trošku jsem znejistila, ale jo. Jo? Vážně. Tak co by tě na tom lákalo nejvíc, na té dráze? Tak zaprvé ji neznám. Superstar. Zaprvé tu dráhu neznám. A
já nevím, když si to představím, jak to asi může hypoteticky být, že si fakt člověk složí písničku a pak vlastně, když jsi mega star a jdeš teď do té haly, jsi tam sám a zpíváš si tu písničku a zpívá to s tebou 30 tisíc lidí a mají světýlka a tančí a prostě brečí a cítí to s tebou, to musí být podle mě úplně neskutečný pocit. Na jakým jsi byla naposled koncertě? Naposled jsem byla na Evě Farný v Praze. A? Skvělý. Skvělý v O2. Skvělý v O2. Skvělý koncert, to bylo fakt super. A chystáš se letos na něco? Máš už něco vymysleno? Letos ještě nemám úplně naplánovaný, ale vždycky, když jsme v Austrálii nebo v New Yorku, tak se kouknu, kdo tam je. A když je tam nějaký koncert tak a mám šanci si sehnat lístky, tak využiju a hned letím. Konkrétně ty jsi se zúčastnila dokonce i vlastně videoklipu. Dokonce jsi tam i trošku zaspívala. Tuhle otázku ne. Neboj, půjdu od toho, ale na sociálních sítích tě vlastně chválí tvoje tenisové úspěchy i takový jména jako Pavel Habera, Miraj Navrátil, tak nemáš nikdy tendenci prostě třeba si to s nimi jako vyměnit nebo jim nabídnout, hele, tak já se s vámi zahraju, když vy mě třeba tady necháte jít na stage, třeba jenom se podívat. Tendenci nemám, ale neříkám, že třeba to není možný někdy v budoucnu, že bychom si něco společně nebrnkli. Brnkli. No tak skvělý, na to se budeme na Kanál Plus Sport těšit. Na co dalšího se v té letošní sezóně samozřejmě těšíme celkově ve sportovním světě, je i olympiáda. Ty na začátku téhle sezony seš mezi adeptkama, který by mohli mít tu šanci se tam vydat. Ještě si na olympiádě nebyla. Tak jak velký je to tvůj vlastně nějaký cíl nebo vize do té sezony? Tak určitě by to bylo krásný si se zúčastnit, vůbec se zúčastnit té olympiády. Je to taková oslava sportu, beru to tak od malička, ale Česku na olympiádu mezi tenistkama, to není nic lehkého se tam dostat, takže budu muset hodně máknout, abych měla vůbec tu šanci vlastně být v tom českém katu na to, na ten výjezd do Paříže. Do Paříže. Ale udělám určitě všechno pro to, aby to bylo možné, protože je to určitá motivace a těšila bych se na to. Kam bys to zařadila, olympijskou medaili vůči grandslamovému titulu? Taková klasická otázka. Zařadila bych asi bych zařadila výš grandslamový titul. Takže pořád tenistka. Pořád tenistka. Samozřejmě ani jeden by mi nevadil, ale asi bych furt mířila víc na ten grandslam. Když říkáš, že by bylo čest se té olympiády zúčastnit, tak stejná čest je pro nás tenistky být i součástí Fed Cupu. Tak jak moc je vlastně pro tebe náročný v té sezóně zkombinovat Fed Cup, turnaje, i to, že se hraje vlastně úplně do posledního týdne, až nad rámec vlastně té WTA Tour se hraje ještě o týden později z finále Fed Cupu. Tak jak tohle vnímáš, že to je náročný pro vás? Je to velmi náročný. Ten plán, ty turnaje jsou napěchovaný už tak, ale vlastně, když ta nabídka přijde a ten telefon zazvoní od Petra, že jestli kdykoliv vlastně by mi zavolal, jestli bych měla zájem hrát Fed Cup, tak si nemyslím, že bych někdy řekla ne. Ono to takhle není u všech tenistek na světě, u všech národností. Co je v Česku na tom tak specifický, že ty holky do toho týmu chtějí se dostat? Že je to pro ně vlastně ohromná motivace a čest tam bejt? Protože to už jsem měla teda i já a i generace přede mnou to měly. Já nevím. Já nemyslím, že je to jako o Česku, ale tak když to vezmu ze svýho pohledu, tak reprezentovat svoji zemi je něco skvělého. Takže já nevím, pro mě to, já k tomu mám takový vztah, že k tomu fakt mám velký respekt a když mám tu šanci, tak bych ji prostě vždycky využila. Jseš ten tenista, co si vlastně před sezónou sedne a řekne, tak, tohle je třeba cíl, tady chci hrát nejlíp, tady na to se budu soustředit, tu formu tam budu nějak tak jako formovat, nebo
jedeš týden od týdne a snažíš se vůbec nepřemýšlet. Jak v tomhle tom přemýšlíš? Nebo... Já spíš den ode dne. Jsem zdravá. Jo, můžu jít na trénink. No, den ode dne, týden od týdne spíš, než abych si to úplně plánovala. Samozřejmě nějakou vizi těch turnajů. Teď už ty pravidla máme takový, že vlastně musím hrát určitý ty akce, takže mě to ani nemine, nemůžu si úplně vybírat. Ale nejsem úplný plánovač, ale pravda, že tým a trenér to tak trošičku určitý turnaje hrajou třeba kvůli tomu, abych se rozehrála na ten hlavní, což jsou ty Grand Slamy většinou, takže asi takový systém. A psycholog, ten ti radí co? Soustředit se na výsledek, nebo takhle na cíl, anebo na ten proces právě? Na to být hlavně v tom momentu, být vlastně teď a tady. Takže to plníš. Takový basic. No, plním, snažím se, ale nevím, jestli to vždycky plním. Ale za nás to plníš těma úspěchama. Kde tě potkají fanoušci, když se vrátíš domů a tenis neexistuje a prostě máš jenom čas sama pro sebe? Tak co je to, co děláš nejradši? Co je to, co dělám nejradši? Tyjo. No, jak kdy, právě třeba mám ráda, i když jsem jenom doma, nic nedělám, takže tam mě asi úplně nepotkají u mě doma, ale ráda zase vyjdu za kulturou a koncerty, dobrý restaurace, v Olomouci taky pobývám sem tam zpátky doma. Chodíš na fotbal? Sem tam chodím, když je nějaký dobrý, fotbal i hokej, tak zajdu i do Outučka na hokej. Jaký je fotbalový tvůj tým oblíbený? To ani nevím. Takže nebudeš velká fotbalová faninka. Nejsem velká fotbalová faninka. To musí fandím, táta a brácha trpět. No, tak faním jejich týmům samozřejmě, faním Teplicím a Brnu teď momentálně. A tak různě jako přeskakuju. Nemám úplně, že bych, já nevím, byla Spartianka nebo Slávistka. No, my každopádně na Kanál Plus Sport tvoje zápasy přeskakovat nebudem. Budem se na ně celou sezonu moc těšit. A já ti moc děkuju za dnešní milej rozhovor. Taky moc a díky. A držím všechny palce, co mám, aby ta sezona byla bez zranění a plná tvých úžasných úspěchů. Děkuju. Moc děkuju, taky díky. Děkuju. Thank you.